Na tak ty na střelách též, že ty postavili střel. Hej. Tamhle už se hejbe. Ty prolákli mě. Jo? Jo, dojdi pro kluky. Roman, pokrop to tamhle, do džury. Jak do džury? Jo, střílej tam, vole. Per to tam? Pičo, ty jsi usral, vole. Já jsem si prdnul. Ty krávo, hejterista. Hele, budou, půjdou tamhle si strašit. Láme svět, vole. Pal tam, ber to tam do nich, vole. Pan Gejťo, my to obcházej. Per to dovnitř, vole. Furt tam střílej. Zleva, jo? Vyda trošku. Já tam... Tak někdo hlídejte levo, já tam nevidím. Jau? No, vypadá, no prdě. Co to vpadá, vole? Čuráci, jo, to stavěl, vole. Kurva. Do prdele. Kurva. Blbec! Tam jel, vole. Ty, půjčeš mi tak, že jsem viděl na levo, víš tam? Kurva, druhý pivo! Jen si mi rozhodl piva! To se jau. Tady máš toto? Asi nejde, vole. Do ty provákliny to pe. To je smrad pičí, vole. Prvním, ježiš, smrkem hovado. No já, vole. Já ho nevidím, to syňák. Ber to do tý prolákliny, tam běhaj. Ty prolákliny běhaj. No nevidím, kurva. Ztratil zásobník. Jsem strašil. Oh.
ze předu, teď měl přiknout z jiné strany. Němec, vole. Ne, prej Rus. Německý Rus, vole. Jo, koule? Tam? Co? Co to dáme zdrhá, jo? Je pozbíral, ty vole. No nebo je špatný nápad. Ty jsi myslel do toho lesa, vole. No, to je vole, to padá. Krpá potrana tohle, ty vole. To je ucho. Lidi se to nezomalí, jo. Už jenom to vystavte, ať to všichni vidí. Ale nestřílí to. A? Co? Toto. Jo, tady někam to polož. Ať jde vidět ten lauf. Pěkně. Máme upraveno. Holdo, jeden mám. A třeba to není, jo, ale... A druhé by tady měl být nějaká cestě, ale ten nevidím teda. Já jsem ho nikomu dával. Plasták? Ale zádu kontakt. A jo. Rusák. Ale byly jenom dva? Plastový. Hej, Cortezu! Cortezu! Nalevo! Hej, ještě víc lidí bylo. Jo, nalevo tam jsou. Na útoku jich bylo víc? Zádu je kontakt. Cortezy? Hej, vole. Cortez. Cortezy! Ne. Jsme všichni stáli. My jsme všichni tady. Ne. Jo, počkej, kde jsou Rusáci? Dva jste vrátili. A jeden. Jo. Oldo. Tak. Kontakt. Jo, to prdele. Se jsou sral brutálně. Útočí nebo tím dávají? Jo. Dávají, to se mi líbí, jo. Na grupu party, jo. Je málo. Out. Jo? Co? Okay.
Austriaten. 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 Tímto prohlašuji tuto válku za skončenou. Hurá!